Keď mi kráčaš oproti, vždy so mnou zamáva do hrdla mi udrete. A taška nás čeká, som tá tvoja pesnička, ktorej... Dal mi určite nové skúsenosti, nové kamarády. Zistila jsem, že se dá přežít i bez toho, abych měla teplou sprchu, abych měla telefon, internet, bez všech moderních technologií, že to jde fakt jenom v lese, mít deku, spacák a v pohodě. Tak dám mi zatím, co potřebuju, zatím všechno. Ještě uvidíme, co bude zbytek do konce tábora. Dám mi zatím všechno, no. To nevím, jako myslím si, že to takhle na tom táboře na ten týden stačí zažít všechno jednou a potom třeba za rok se vrátit znova a prožívat to a těšit se na něco. Že prostě vím, že v normálním životě asi nepůjdu někde do lesa, neudělám si tam dráhu z provázku a nebudu se plazit bahnem. A vím, že se můžu prostě celý ten rok těšit na to, že jo, přijedu na Olbram a můžu se rochnit v blátě, můžu tam dělat, co chci. Tak, když to srovnám s jinýma táborama, tak na jiných táborech jsme určitě nezabíjeli králíky a neopíkali je na ohni. Nespali jsme počírákem a jiné věci, no, třeba ten Spartan, plazení se v bahně, tak. To v začátku jsem se celkem bála, že si nesedneme, protože bych řekla, že jsme tady různí lidé a takhle. Ale jako po těch třech dnech, co tady jsme, bych řekla, že jsme si celkem dobře sedli, ať v těch týmech, ať tak celkově ten kolektiv. Nikdo tady nemáme se sebou nějaký větší problém, všichni si rozumíme, dokážeme spolu komunikovat. Kolektiv zatím dobrý, akorát nejde mi to akorát se dostat do toho kolektivu, protože lidi neznám. Nevím, jaké mají oni, jsou jiní, jak třeba já, nebo tak to máme mezi sebou něco jiného. A ti lidi se hodně znají, už mezi sebou, já jsem tady poprvé, tak já se s těma jinama neznám. Moc do kolektivu nejdu, spíš mezi, když hrajeme hry, tak se do toho kolektivu dostávám. A jinak, když je volno nebo tak, tak nezkouším, tak chodím mezi lidi. Jo, tak kolektiv je dobrý. V začátku jsem se trochu bála, ale postupem času už jsem nějak zapadla. Se mi zatím líbilo, doufám prpal. To tím bahnem a tak těma klíčkama a tak, tu s paní počírákem tady. To je taky dobré. A chtěl bych zažít ještě něco víc, no. Asi to s paní v té přírodě zatím. Jsem tady čtvrtý den, takže uvidím, co nás ještě čeká. Tak, vystoupení Andyho bylo jakož dobré. Zažila jsem to poprvé takhle, zaujalo mě to. No, to nevím, jako něco to do sebe má, ale že bych třeba místo slova problém používala situace nebo výzva, jako má to své plus i mínus, no.